My například budeme hlasovat pro legislativu týkající se posílení práv lidí, kteří obdrží mezinárodní ochranu. To můžou být například Ujguři nebo Tibeťané, kteří jsou pod útlakem Číny, a zajistíme jim snazší vlastně legální cestu k tomu, aby se dostali do Evropy do bezpečí. To jsou mimochodem ale lidé, kteří už dostanou samozřejmě tu mezinárodní ochranu. Další směrnice, pro kterou budeme, bude o humanitárním přesidlovacím rámci, který zavádí například rychlejší možnost vstupu na pracovní trh, nebo taky jazykové kurzy a jejich podpora, občanské kurzy a podobně, což je de facto integrace, což pokud ti lidé, co žádali o azyl, ho dostali, tak umožnit jim se integrovat co nejrychleji, vstoupit na pracovní trh, je určitě žádoucí. To, kde budeme naopak proti, je ta pověstná revize dublinského systému, tedy to země prvního vstupu, to je řízení o azylu a migraci. Tam se domníváme, že dochází nejenom jenom ke kosmetickým změnám v tom dublinském systému, tedy de facto stále bude platit ten nefunkční systém země prvního vstupu, ale navíc tam ještě přidávají další administrativní a byrokratickou zátěž. Takže ty státy to v migračních vlnách a tlacích možná nebudou zvládat jako ještě víc, než to nezvládali doteď. Takže tam budeme třeba proti.